Dobré ráno všem, dneska to bude další vlog, takový random vlog se mnou. A dneska máme teda v plánu, že pojedeme vybírat madrace a nějaký garniže nebo něco takového, protože se nám předělává pokoj nahoře, no staví pokoj, takže to jdeme vybírat, takže vás vezmu sebou. Jinak už jsem po snídani, měla jsem strašně dobrou snídani a napadlo mě, že bych mohla udělat video o mých oblíbených snídaních, protože vlastně dobu si hodně dělám zdravější snídani, takže mě napadlo, že bych vám mohla dát takovou inspiraci. Nejsem kuchtík prostě a absolutně neumím nic s vařením, protože já prostě spálím i z pytlíku něco, spálím, prostě pokazím něco z pytlíku, takže to by bylo strašně easy, takže to možná natočí. Ilča dneska vlogu, chceš tam být? Ne. Takže tady je Ilča. Oh, tady nesu pekáče pro babču, ale tady je knížku. Děkuju, já jsem moc tlustala, to bych si sem vešla. No? Já jsem to nestihla natočit. Kde jsou vejce? Mezi vámi, ne. Před vteřinou Ilona s tu tašku strašně flakla, protože jsme nevěděli, co tam je a co jsou vejčka. Dneska jsem nám našla dovolenou. Kterou? Tato. Jakou dovolenou? Divočině. Divočině? Tak jo, ve stanech budeme spát. My se teď před babi bytovkou. Já jdu dát plechy. Mám zamčenost, jáš prdel. Takže se mi bylo babi, ať mi dalo zavřít. Proto tady zamykaj, protože tady je vykradli, takže se začne zamykat, já jsem se nechala klíče doma, že jo. Čau. No my jedeme pro matrace a tak. A ještě musím k tobě si pro kartáček. Dneska vloguju, Bobi. Takže? Vloguju dneska. Vloguješ? Vloguju, v. Prostě točím video, co dneska prostě dělám. Uvidí. To se zrovna král. Jak jsi jde, ne? Jak si chodíš? A já se tady jedu. Iloj! Iloj! Máš mě opocovat prdel. Opocuj mi prdel. Opocuj mi prdel. Vybíráme lišty, protože potřebujeme... Máme podlahu, tak potřebujeme prostě lišty vybrat. Už máme vybraný, bylo to strašně rychlý, což bylo divný. Tak, vypočti to další, Ilonko. To budou nějaký takový, ne, tati? To budou nějaký takový. Jo, to je podobný. Jo, protože nemám nic. No, musíš mi říct. Toto je normální obličku. Já to vidím. A je to dobrá. Kliky? Máme. Krásný. Tak ukážu, který jsme vybrali. Vybrali jsme tuhle, prostě obličku. Viď? To se mi vůbec nelíbí. No, tak tohle taky starý modní. Já bych se nelíbí ani tahle, ale prostě by chtěla ne, si ne, nejvíc moderní, takže... Dělej! Jilčo! Tak ono většina s náma. Mě to fakt je přijel jako akurát. Ježiš, to je fakt skvělý. Oh. Já zkouším pošte koupí, prosím. Ježišmarja. No. Au, to koupa. Je dobrá, veď? Hm. Je fakt dobrá. My jsme během ani ne 5 minut, jsme se přišli do toho obchodu, jsme vybrali povlečení a celou postel, matraci. Takže jsme tady přijeli a koupili jsme tady nějaké povlečení
takový. Ale to ukážu asi jako jinak, tak počkejte. Takže, jdeme si to rozbalit. Nemám nůž. Rukama to dělám. Oh. Ještě mi natáčí spolu odstínu. A má to mě jako 18 cm, takže by to mělo nabít. Můžu to zkusit na tohle hodně? Ne. Jo, teď se osm hodin to nakáču, že? Toto se rozbalí. Jo. Tady mám polštář. Strašně vás, že to zabere strašně místa. A hledali jsme ji strašně dlouho tu madraci, protože prostě nikde nebyla. A já jsem byla strašně unavená, takže mě tohle nebavilo, takže jsme prostě vzali nějakou tu. Tady mám půjštěř, má to taky asi nabít. To má taky být velký, veď? Takže teď takhle, to bude větší. To necháme tady. A to je všechno. Já jsem na nic poslouchala strašně. Kopala jsem si garniš a kopala jsem si strašně hezkou vázu, to vám potom ukážu. Pojď. Tady mám košelku menšího, co jsem si tam koupila, Maybellixu, koupila jsem se 50 korun prostě, ve slevě. Byla s tou mega hezkou vázu. A vlastně jsem koupila tohle mega hezký povlečení, který stál prostě na 150 korun a je takový to jakože kvalitní, není takový to jakože nekvalitní, je fakt jakože na docek dobrý. Takže Maybellixu mají teď slevě, takže to můžete zajít. A pak jsem si koupila ještě Maybellixu, tady tady ty dvě tam jsou. Já si to budu asi nejspíš jako tady zkracovat, protože nechci tak dlouhý. Ale závěsy? Jo, závěsy. Takže to je všechno. Takže já se s váma chci teď jenom rozloučit, já jsem tenhle vlog neukončila. Já jsem se tady udělala večeři, což je kuřecí maso, rajže, zelí nějaký a rajče. Takže tak, takže jsem se s váma chtěla rozloučit, dneska to byl takový rychlej vlog, hlavně o mém pokoji a tak. A strašně mě tyhle videa baví, jakože točit vlogy, takže pokud se vám tohle líbí, tak ví to, že někdy bych něco prostě random z mýho života mohla prostě natočit. A já prostě nemám zajímavý život, jo, ale takový to něco prostě. Takže pokud vás to baví, tak určitě dejte like. A jestli teda s vámi uvidím u dalšího videa, takže se mějte krásně a ahoj!